sobotu 18. června odehráli již jistí vítězové třetí třídy skupiny B fotbalisté TJ Vícemlice poslední zápas sezóny 2021-22. Na domácím hřišti přivítali fotbalisty TJ Heršpice. Již od první minuty bylo znát, že se utkává první s předposledním týmem. Vícemlice měli navrch nejen herně, ale i možnosti otevřít skóre. Pohodová, místy až profesorská hra se však domácím nevyplatila. Ve 14. minutě totiž překvapivě dosáhli branky Heršpice Pavlem Hřihákem. Naštěstí o 3 minuty později z přímého kopu vyrovnal Vilém Horák. Další šance první půle domácí nevyužili. Když neskorovali ani hosté, odcházelo se do kabin za nerozhodného stavu 1-1. Začátek druhého poločasu vyzněl lépe pro domácí. Ve 48. minutě se trefil Marek Havránek. Na další zásah si museli Vícemlice počkat. Od 60. minuty se rozstřílel Vilém Horák. Nejprve zvýšil na 3-1 pro Vícemlice, aby v 65., v 75. a v 77. postupně navýšil na 6-1. V 82. minutě kosmeticky výsledek utkání upravil ještě hostující Dominik Palásek na 6-2. Ty vítězstvím potvrdili postup do soutěže okresního přeboru a mohli následovat oslavy s oceněním a dýmovnicemi. Na video, neboj. Já jenom vždycky tak si vyfotím.